podcast v pohybu. Do 6. června můžete podcast v pohybu podpořit hlasováním v online anketě Podcast roku. www.podcastroku.cz Milí posluchači, vítám vás u další epizody podcastu v pohybu. Dnes tu sedím s Hankou Luhanovou, lektorkou dětské jogy, která v roce 2012 založila Českou asociaci dětské jogy, která se stará o školení lektorů jogy pro děti. Dobrý den, vítám vás u nás v pohybu. Dobrý den, Aniško, děkuji moc za pozvání. Protože vím, že vy nejste zdravotník, tak jak jste vlastně přišla k dětské józe a co vlastně, odkud vlastně jako pocházíte odborně? Tak já pocházím odborně úplně z jiné oblasti a studovala jsem ekonomii. A jsem chvilku pracovala v různých korporacích a komerční sféře. A k józe mě přivedla náhoda, kdy jsem se přihlásila na jogu v rámci vysoké školy, protože jsem potřebovala splnit nějaké zápočty z tělocviku. A nějakým způsobem jsem pochopila, že je to pro mě přínosné, že mi ta joga dává něco, co dřív jsem nepoznala, a to je nějaký pocit sklidnění a koncentrace. Já jsem byla hodně zrychlená, měla jsem ráda rychlé sporty, tenkrát jsem milovala spinning a chodila jsem na různé aerobiky a tak dále. A vlastně jsem se pořád pohybovala v takovém začarovaném kruhu toho, že jsem potřebovala tu svoji energii vybít a odpadnout a nedokázala jsem s ní nějak pracovat. A yoga mě to nějakým způsobem naučilo. Takže tím jsem se dostala já k józe a k dětské józe jsem se dostala tak, že jsem si vlastně říkala, že kdybych se to naučila dříve, že bych měla daleko jednodušší život a že by bylo fajn učit to děti už odmala, protože si myslím, že je to velmi, velmi přínosné. A jak jste se dostala vlastně od toho cvičení jogy k tomu být lektorkou a dokonce k tomu vlastně založit asociaci, která dneska ty lektory školí a stará se o vzdělávání lektorů, kteří cvičí jogu s dětmi? No, bylo to nějaké rozhodnutí moje osobní a vlastně ani nevím, jak to úplně popsat, ale měla jsem pocit, že tu práci, kterou dělám, která byla tenkrát skvělá v PR oddělení Vodafonu, tak mě vlastně nějakým způsobem bavila, ale nenaplňovala a měla jsem pocit, že to moje místo je někde jinde. A tak jsem nějakým způsobem následovala svoji intuici a ta mě zavedla k dětské józe. Takže tenkrát vlastně jsem musela si udělat rekvalifikaci na cvičitele rodičů a dětí a lektora jógy a spojit to dohromady a tím se stát vlastně lektorem dětské jógy. Když už jste vlastně na to narazila, tak kdo si může říkat lektor jógy a skutečně jakoby jim být? Co je ta kvalifikace pro to? No, je to vlastně otázka nějakého systému našeho právního, který říká, že lektor jógy musí mít minimálně 150-hodinový rekvalifikační kurz, a aby se stal instruktorem jógy. Je to celý otázka, já nemám pocit, že je to úplně dobře a že tím vznikají kvalitní lektoři jógy a že když pominu to právní hledisko, tak lektorem jógy si vlastně, myslím si, že je spoustu daleko lepších lektorů jógy, kteří nemají tenhle rekvalifikační kurz a mají dostatek svojí vlastní praxe a je to vlastně celý taková jako otázka, jestli ten systém je nastavený dobře. Ale lektorem jógy tady v Čechách se stáváte po úspěšném absolvování rekvalifikačního kurzu. A pokud si být lektorem jógy pro děti, tak musím být lektorem jógy obecně nebo pro kohokoliv a potom si potřebuji udělat kurz u vás v České asociaci. Je to tak? V podstatě nemusíte. Musíte být lektorem jógy pro dospělé, a to vám vlastně stačí. Možná je fajn si k tomu přidat nějaké pohybové aktivity třeba dětí, anebo když má někdo pedagogické vzdělání a má vlastně to vzdělání na to, že může vést děti, tak si myslím, že ty naše kurzy nejsou úplně potřeba podle toho jakoby v úvozovkách
právního hlediska, ale určitě je fajn mít aspoň nějaký vzdělání k tomu. Pryč od práva a od předpisů, čím se dětská joga liší od dospělé? Dává to vlastně jako smysl označovat tu jogu na dětskou a dospělou, a nebo je to vlastně joga cvičená s dětmi? No, je to vlastně celá otázka. Já když jsem začínala, tak jsem se trošku i obávala to nazývat dětská joga a říkala jsem si, jestli to vůbec je joga. A měla jsem kolem toho spoustu otazníků a nejistoty. A vlastně se musím přiznat, že ta nejistota mě provází doposud, ale už ne s ohledem toho, co je dětská joga, ale vůbec, co je joga. Je to taková jako hluboká filozofická otázka, co vlastně joga je. A já si myslím, že upřímně my to moc jako nevíme, že to nejde jako nějak uchopit a že každý může říct, co je joga pro něj, ale co je joga obecně vlastně těžko říct. A s tou dětskou jogou mě tenkrát pomohl Gopala, který založil Rainbow Kids jogu a u kterého jsem byla na nějakých školeních, který tenkrát říkal, joga je vše, co děláme vědomě. A mě tím nějakým způsobem rozvázal to moje stažení k tomu, jako jestli to můžu vůbec nazývat jogou. A jestli rozdělovat jogu na dětskou a dospělou, je otázka, jestli vůbec rozdělovat jogu na jogu power jogu a hot jogu a ayangar jogu. A je to vlastně celá ta otázka, co ta joga je a co pod ní vidíme a co nám vlastně i přináší. To vlastně byla moje další otázka tady, když se dělám na poznámek. Co ta joga těm dětem přináší, nebo v čem pro ně může být přínosem? Ta joga se dá, když to řeknu jako úplně jednoduše, vnímat jenom jako to cvičení, tak do určité míry jakoby mechanisticky. Dělám psa hlavou dolů a protáhnu některé svalové skupiny, některé si posílím a nebo se dá vnímat i jako nastavení mysli, vědomí, cvičení. A nebo se dá vnímat ještě vlastně úplně jako nějaký vůbec jako životní styl a nějaká filozofie. Když cvičíte jogu s těmi dětmi, tak je tam obsaženo všechno to troje? A nebo vlastně pro ty děti je to skutečně nějaké cvičení nebo spíš hra? Já si myslím, že by to mělo být komplex vlastně všeho. Že to není jenom hra a není to jenom cvičení. Ale myslím si, že i pro dospělé, když někdo jogu pojímá pouze jako fyzické cvičení, tak si myslím, že vlastně by to ani nemělo být nazýváno jogou, protože to joga není. To fyzické cvičení, když k tomu nepřipojím vlastně i mysl, když k tomu nepřipojím vlastně celý komplex toho, co to obnáší, tak je pouze tím cvičením a vytrácí se z toho vlastně to, co by se dalo říct, že yoga má nějakou jakoby nadstavbu. A když se o tom budeme bavit čistě teoreticky, tak vlastně ty cviky, které teďka cvičíme, tak ty jsou nové. To dřív vlastně lidé ani necvičili. Co může dětem přinést cvičení jogy? Myslím si, že když je yoga dobře vedená, tak by měla dětem přinést dobré povědomí o nich. Měly by se děti lépe poznat, jednak po té fyzické, ale i psychické stránce. A pokud dobře se naučí vnímat svoje tělo, vnímat svoje pocity, tak takovou nadstavbou té dětské jogy, když už se budeme bavit o tom, jaký je vlastně největší rozdíl mezi jogou pro dospělé a pro děti, tak u těch dětí je to i vlastně nějaká interakce s ostatními. Když vezmu dospěláckou jogu, tak tam je největším cílem vlastně nějaký takový vtáhnutí pozornosti směrem dovnitř k sobě. U té dětské jogy já tu energii vidím od sebe ven hodně, ale zároveň i zvenku jako by k sobě, takže tam ty směry jsou jakoby dva. A myslím si, že pokud se děti naučí dobře vnímat sebe, tak se dokážou lépe naladit i na ostatní, může naučit i nějakou empatii a chování v kolektivu a tak dále. Když to popíšu z cvičební stránky věci, nebo možná trošku pohledem toho fyzioterapeuta, tím mým pohledem, tak vlastně v té józe nenajdeme jenom cvičení, která jsou určená právě k nějakému
posílení, protažení, ale jsou tam vlastně i cvičení, která jsou zaměřená třeba právě na relaxaci nebo na dech, což mi přijde přínosné pro ty děti. Jakým způsobem se vlastně třeba ty relaxace nebo ty dechová cvičení zařazují do těch hodin jógy pro děti? Záleží na věku dětí. Když se budeme bavit o menších dětech, od nějakých 3 do 6 let u předškoláků, tak jsou to vlastně takové nenápadné věci, kdy to dítě ani nevnímá, že se něco učí nebo že něco dělá jinak. U dechu já vnímám velký problém třeba, že se děti velmi často nadechují stále pusou, nenadechují se nosem. A když je chci naučit vlastně nadechovat se nosem, tak přidávám do cvičení pobídky jako představte si, že jsme na louce, krásně tady voní květinky, takže vím, že ty děti se nadechují nosem, ale neučím je to vlastně tak, že bych jim říkala, teď se nadechneme nosánkem a sledujte, jak vám levá a pravá nosní dírka se zvětšují a tak dále. Prostě to dělám velmi nenápadně a ty děti ani neví, že dělají něco chvilku jinak. A když to dělají jinak delší dobu a zvyknou si na to, tak potom i ten jejich stereotyp se může překlopit k tomu, že se naučí dýchat správně. U těch větších dětí samozřejmě, že je to malinko víc sofistikované, ale stále se snažím, aby to bylo nenápadně, aby ty děti u toho byly uvolněné, aby to bylo formou hry, aby to nebylo nějaké násilné. Teď se posaďte a podívejte se na mě, jak se to dělá a opakujte to přesně tak, jak to dělám já. Ta forma té relaxace, jaký vlastně ty děti, nebo jak to tomu dítěti přiblížit vlastně tu schopnost odpočnout si nebo... Že mám hodně blízko k těm neklidným dětem a i vlastně asi přitahuju i víc dětí, které potřebují nějaké jako sklidnění. A myslím si, že z mého pohledu mě co by pomohlo jako dítěti a tak to učím i děti, je, že já vždycky začínám od toho, co ty děti dobře umí. Takže pokud umí něco dělat rychle, pokud umí být hodně aktivní, tak já je vlastně podpořím v té aktivitě a pak teprve je přenesu do té pasivity, tak aby si uvědomili to uvolnění. Takže nejdřív můžeme běhat, můžeme dupat na místě a pak teprve přichází ta relaxace, aby si tam uvědomili to, jaký je rozdíl mezi tou aktivitou a pasivitou. Mezi napětím a uvolněním. Vy už to tady v podstatě tak mezi řádky popisujete. Ta hodina jógy pro děti, předpokládám, že nevypadá tak, jako vypadá ta v uvozovkách standardní hodina, kde si rozbalím tu jogamatku a cvičím tak, jak cvičí se mnou ten lektor. Tak jak vypadá? Zkuste nás přenést, nebo posluchače přenést na hodinu jógy pro děti a možná asi budeme muset říct nějaký věk asi, že? No, bylo by to pro mě jednoduché. Tak řekneme třeba mladší školní věk, tak třeba děti první stupeň. Tak když se přeneseme teďka, a jsme ve studiu, že děti přijdou do studia teda. Ano, budeme si připomínat tyto časy, kdy děti chodili do studia. Tak to je pro mě moc hezká představa, si to představit, že jsme teďka v jogovém studiu, přichází tam děti. Tak prvotní, co je potřeba, naladit se nějak na sebe, nějak spojit naši energii. Já s dětma cvičím vždycky v kruhu. Dobře se mi cvičí právě s tou energií. Je to velký rozdíl a já to vždycky lektorům říkám, ať zkusí, a neříkám, že něco dobře a špatně, ale ať zkusí to uspořádání, že lektor je vepředu a před ním jsou ty žáci a je úplně jiná energie, když sedíme v kruhu. Takže my většinou se naladíme tím, že sedíme v kruhu. Máme nějaký úvodní rituál, který si myslím, že je velmi důležitý. Náš rituál je, že zpíváme OM, což je vlastně i skvělé dechové cvičení. Hezky to naladí, vlastně ta vibrace i naladí na to, že začíná jóga. A po nějakém tom úvodu většinou si s dětma lehneme na břicho, aby jsme příliš neseděli a protáhneme se v tom leži na břiše a tam si povídáme o nějakém tématu, protože já ty lekce mám většinou tématické. U mladšího školního věku to může být téma jako přátelství, nebo důvěra, nebo strach, nebo cokoliv dalšího. Takže se chvilku povídáme o tom tématu a pak si dáme rozcvičku, kdy si vlastně největším cílem je protáhnout se, vyklepat ze sebe všechno napětí, co třeba máme, když děti ještě chodili do školy, tak co si třeba přinesli ze školy.
Takže jsou to rozcvičky hodně na uvolnění, na protažení, jsou spíše dynamické. Když vidím, že se děti potřebují proběhnout, tak tam dám většinou hru, kdy se i proběhnou po místnosti, aby jsme pořád nebyli v kruhu. A pak hrajeme různé jogové hry, kde se nám promítá vlastně to téma té lekce. Když je to třeba důvěra, tak tam přidám cvičení ve dvojicích, můžeme tam mít nějakou jednodušší jogovou akrobaci, tak aby viděli, jaké je to důvěřovat druhému, jestli je to pro ně jednoduché nebo těžší. A u těch větších dětí potom zařazuju dechová cvičení vlastně v jednom bloku před relaxací, takže se zaměříme na nějakou oblast dechu, kde si něco procvičíme a končíme relaxací. A zase podle tématu může to být v leže, v šavásáně, ale je to takové klišé, že relaxace musí být jenom v leže na zádech. Děti mají rádi i relaxace, které jsou formou třeba hry nebo vzájemné třeba masáže, jsou velmi oblíbené. Takže záleží, jak se mi to hodí do tématu. Mm-hmm. Úplně jsem se zasnila a říkám si, že bych chtěla být dítětem na hodině jogy teďka. Pracujete i třeba s nějakými jinými vstupy ve smyslu třeba nějaké, nevím, aromaterapie u toho a takovýmto způsobem, že tam třeba v rámci toho třeba té závěrečné části s nějakou vůní nebo s něčím takovýmhle? Pracuju, mám to ráda i v dechových cvičeních, mám velmi dobré zkušenosti s aromaterapií. Takže používám a doporučuji. Je naopak něco, co je pro ty děti nevhodné? Třeba některé pozice? No, předně bych řekla, že když se děti naučí dobře vnímat své tělo a budeme jako lektoři dobře vést lekci, tak to dítě neudělá nic, co by mu ublížilo, nepůjde tam vlastně. A důležité je říct, že joga je naprosto nesoutěžní, takže tam děti nějakým způsobem nehodnotíme, nehecujeme je, kdo zůstane v nějaké pozici déle. Obecně nemám moc ráda jako příliš dlouhé výdrže v nějakých pozicích, které jsou třeba těžší, protože děti tam zadržují dech. Dávám si pozor na pozice, kde mají děti třeba extrémní rotaci v kloubech, třeba v kyčlích. Hodně často se stává u menších dětí, ale teďka to vidím i u větších, že sedí v takovém tom diamantovém sedu, dvojité VW výse. Tak to jsou věci, v čem je jako nepodporuji, ani to nepodporuji v těch cvicích, takže to nezařazuju, i když takové cviky v józe máme. A naopak se snažím to spíš kompenzovat nějakýma jinýma cvikama. Nedělám s nima nějaké extrémní záklony, ale spíš bych řekla, že je to vyloženě na nějaké bázi toho, že když se na ty děti naladím a pozoruje, tak vím, co tam můžu a nemůžu vlastně cvičit. Takže nejsem úplně zastáncem nějakého plošného zakazování, že se nesmí dělat, nikdo nesmí už nikdy udělat kotoulu vzad, protože to tak není, protože když ho udělá správně, tak se neuškodí. Takže spíš dbám na to, aby se děti naučili nějaké dobré pohybové stereotypy, aby se naučili to tělo používat tak, aby mohli dělat i ty těžší pozice a neublížit si tam. Jak jako lektor přistupujete k tomu, když v té skupině máte děti, které mají očividně jiné koordinační možnosti? Protože samozřejmě jsou děti, které jsou ne tak šikovné nebo až dyspraktické, nebo máme děti třeba, které jsou velmi hypermobilní, to znamená naopak možná někdy v některých pozicích zdánlivě šikovnější nebo zdánlivě lepší, ale ona jim to vlastně umožní ta kvalita těch jejich měkkých tkání. Tak jak potom se vlastně v té skupině dá tohoto do určité míry jakoby srovnat a jak se dá těmhletěm dětem trochu jakoby vyšpicnout, aby se třeba neubližovali tolik byť tím krásným rozsahem? No, teďka jste trošku uhodila hřebíček na hlavičku, hlavně těma hypermobilníma dětma, protože si myslím, že vlastně jediný, co tam funguje u dětí, a přesně jak to říkáte, když jsou to ty děti toho mladšího školního věku, tak tam vidím poměrně velké rozdíly. Některé děti jsou takové jako v úzovkách zdánlivě šikovné a pro jogu předurčené, ale hypermobilní a velmi se tam ubližují v těch pozicích.
ale jsou zvyklé od okolí, že jsou za to chválené a že vlastně se jako hodně předvádějí a že to chtějí dělat, protože vidí, že to všichni obdivují. A potom jsou tam ty děti, které jsou naprosto jako zkrácené nebo dyspraktické. A ty jsou zase v uvozovkách za takové ty lůzry, kteří nemají rádi třeba tělocvik a nejsou v tom pohybu nějak někom, nemají tu vnitřní motivaci, protože už ji dávno ztratili tím přístupem vlastně ostatních. Takže já si myslím, že jediné, co tam funguje, je přístup lektora a vlastně tu atmosféru té lekce udělat tak, aby se tam ty děti jednak cítily dobře, ale jednak taky zabezpečit to bezpečí. Takže u mě hodně vlastně narážím na takový jako pro mě vnitřní problém s těma hypermobilníma dětma, které ode mě očekávají ty pochvaly a já naopak je vlastně za to nechválím a oni jsou ze začátku hodně jako zaskočený a mám pocit, že ztrácí i tu svoji motivaci k tomu, že yoga baví. Protože najednou jsou to ty, kteří jako chválení vlastně nejsou, ale jen řeknou, hele, dej si pozor na tohle a nedělej tohle a možná tady to by ti mohlo víc ublížit. Ale víc to motivuje ty děti, které naopak jsou v běžných činnostech, v těch fyzických aktivitách, neustále jako upozorňování na něco, co dělají špatně a v té józe najednou, jako já je neopravuju, najednou tam není nic, co by vlastně, já je učím, to jejich tělo nějakým způsobem používat. A to chvilku trvá, až aby se to v té skupince srovnalo. A když už se to srovná, tak ta atmosféra je tam skvělá a ty děti už vlastně jako fungují dobře. Ta motivace, teď to nemusí být jenom jako rodiče. Poslat to dítě na dětskou jogu může být velmi různorodá. Může to být přesně to, že maminka to doma cvičí, tak to s ní chce cvičit třeba dcera nebo dá dceru na dětskou jogu. Dívky mývají větší predispozice k hypermobilitě, takže třeba právě se tam může objevit takovéhle šikovné dítě a ještě mu to ulehčuje ta hypermobilita. A na druhé straně se v té stejné skupině vlastně může objevit dítě, které tam bylo posláno, protože mu někdo řekl, no ta yoga by ti mohla pomoct, právě třeba zlepšit to vnímání toho těla. A najednou se ale tyhle ty dvě děti, které stojí na opačných pólech, můžou vlastně sejít na té stejné pohybové aktivitě. A v tom mi to přesně přijde skvělý. Když se sejdou takový ty v uzovkách už jako skoro vlastně vrcholoví sportovci, kteří mají jogu jako kompenzační cvičení a jsou ve stejné skupině s dětma, které jsou za ty outsidery, tak si myslím, že se můžou navzájem velmi obohatit. Je něco na co, když bychom cvičili jogu s dětmi doma, na co bychom si měli dát pozor? Určitě si myslím, že když vezmu to domácí cvičení a cvičení rodičů a dětí, tak vlastně největší takovou překážkou, kterou si myslím, že to domácí cvičení má, je, že ti rodiče tam velmi často mají tendenci mít jako v pozici toho v úzovkách jako lektora nebo toho, kdo bude učit to dítě něco. A může to být i rodiče, kteří jogu cvičí a myslí to dobře. Ale myslím si, že to úplně nemůže fungovat, protože to dětské tělo a to dospělácké je jiné. A já když to vezmu vlastně z mojí praxe, já když cvičím, tak můj třetí chlapeček se úplně automaticky zapojí a cvičí podle mě, ale cvičí to jinak. Ale cvičí to vlastně velmi, velmi dobře pro sebe. A já ho to vlastně vůbec nemusím učit, jak to má cvičit. Já si cvičím a on si cvičí. On má velmi dobré vnímání svého těla a já se snažím vnímat svoje tělo a vlastně každý se zacvičíme dobře. Takže myslím si, že vlastně pro to domácí cvičení je důležité si říct, jaká je ta motivace, proč budeme s dětma cvičit. A myslím si, že nejlepší motivace je si vlastně společně užít velmi hezkou a kvalitní jako chvilku. A ne vlastně demotivovat děti tím, že budu nějakým způsobem opravovat nebo jim budu říkat, takhle se to dělá. Protože potom bych to musela vyvážet i tím, že bych ukázala, že já něco neumím. Já bych tomu možná vlastně zase jako z toho svýho pohledu připojila to, že pokud to dítě... Možná po tom případě, že vidíte, že vám to nesedí, že třeba to dítě někde v nějaké pozici je třeba, dám příklad, příliš prověšené třeba v bedrech nebo někde právě se vám zdá, tomu rodiči se zdá, třeba právě, že příliš ty klouby jdou do nějakého velkého rozsahu, tak pak to možná skutečně skonzultovat buď už s nějakým zkušeným lektorem jogy nebo třeba právě s fyzioterapeutem, který dokáže možná jako poradit, kde to dítě opravit,
ne v tom smyslu, podívej, ty to děláš špatně, protože já to dělám líp, ale podívej, tohle nedělej, protože by ses mohl ublížit. Vlastně, že to, ta oprava není ve smyslu srovnávání s tím rodičem třeba, který má pocit, že to dělá líp, ale srovnávání pro to dítě, aby dokázalo právě pochopit, že kam až může třeba s tím rozsahem jít, nebo naopak, na co si má rád pozor. Tak tam třeba já vnímám ještě jakoby rozdíl, protože zase někdy vidím fotky třeba i na sociálních sítích nebo na internetu, kde vlastně to cvičení probíhá, ale mě někdy z některých jako úhlů se malinko svrbí mě ruka terapeutická, abych tak řekla, jo? Ano, určitě, ale zároveň já jsem se naučila a hodně mě to pomohlo dívat se, nebo hodně pracovat vlastně se, protože já mám poměrně velmi jako velkýho svého vnitřního kritika. Jak jsem jako kritická na sebe, tak vlastně se umím moc dobře koukat jako kritickýma očima na cvičení ostatních. Ale jakmile ten pohled si vědomě přepnu, tak já z nějaký fotky, nad kterou dřív bych vlastně lomila ruce a říkala, ježiš, proč to dítě takhle vlastně deformují, tak já si říkám, já jsem tam nebyla, já vlastně nevím, v jaký moment to bylo focený, třeba si to jako naprosto užili a bylo to jako jeden moment, já kdybych se vyfotila v nějaké pozici bez toho, ani jako něco jiného je video a něco jiného je fotka, tak vlastně já vlastně ten kontext té fotky neznám. Ale vím naprosto přesně, Ariško, co máte na mysli, a já bych, pokud ten rodič není nějakým terapeutem, tak já bych vlastně tady ty konzultace spíš nechala na těch fyzioterapeutech nebo zkušených jogových lektorech a nějak bych ty děti jako neopravovala, protože v dobré víře oni je opravují a pak, když přijdou za mnou, tak já to vlastně zase musím nastavovat jako trošku jinak, takže bych se jako vlastně do těch domácích oprav jako vlastně nepouštěla. Kde třeba sbírat inspiraci pro nějaký pohyb? A nejenom ten jakoby jogový ve smyslu na nějaké podložce, ale třeba i právě pro nějaké pohybové hry, ať už vevnitř, nebo třeba i v nějakém bezpečném prostředí venku. Tak pojďme zkusit tím rodiče nějakým způsobem nainspirovat, aby si řekli, jo, tak vidíte to už, tohle jsme ještě za ten rok nevyzkoušeli, tak ještě tohle můžeme zkusit. Vím, že je to velmi těžký a záleží na tom, v jakém stádiu už ty děti jsou, protože někdy třeba už jsou vyloženě velmi jako rezignované a vím, že to může být jako těžký, že vlastně není vůbec jednoduchý děti teďka nějakým způsobem namluvat. Ale to, co si myslím, že platí obecně, je vždycky začít od sebe. To znamená, že pokud chci, aby se dítě hýbalo, tak se musím hýbat jako rodič sama. Musím vlastně jít tím příkladem a to dítě se buď připojí, anebo aspoň ho nějakým způsobem inspirují, že ten pohyb k životu patří a že je důležité se hýbat. Takže to je nějaký takový jako úplný základ. A rodiče, který po dětech chtějí něco, co sami vlastně nedělají, si myslím, že to mají vlastně v tom těžší, že ty děti vlastně nedokážou vůbec nějakým způsobem jako namotivovat. A když opomenu tady ten jako úplný základ, tak inspiraci si myslím, že teď je poměrně jako inspirace hodně na různých jako online lekcích. Je spousta online lekcích pro dospělé. Je podle mého daleko těžší dělat online lekce pro děti, ale i ty jsou. Já je bohužel neumím dělat, takže nedělám, protože potřebuji ty děti mít fyzicky nějak poblíž, aby mě inspirovali k té lekci. Ale dospělým bych poradila, když chtějí začít s jogou, najít si nějakého dobrého lektora, klidně začít online a jenom ať to ty děti sledují, ať se připojí třeba k něčemu, co je zaujme a pak můžou hledat tu inspiraci dál. Já si myslím, že nejdůležitější je vždycky začít a potom ono vás to nějakým způsobem někam zavede. V rámci Lali Yogi vydáváte různé knížky, jogové karty, i vlastně takové krásné plišáky, se kterými můžou si děti, můžou si dát na postele, můžou cvičit jogu s nimi v úzovkách. Pojďte popsat, co vlastně nabízíte, jakou inspiraci z tohohle toho ranku nabízíte těm rodičům a dětem. Tak mým cílem v Lali Yoze je nějakým způsobem děti motivovat k tomu, aby našli tu motivaci sami u sebe, uvnitř. A takovým prvním impulzem
A proč by děti chtěly začít cvičit, může být pro vizuální děti třeba nějaký pěkný obrázek nebo knížka nebo karta, která je zaujme. Tak proto já jsem se vydala tady tou vizuální cestou. A vlastně to, co v Larioze dělám a to, co vydáváme, je to, co mě funguje s dětma. Já si to vlastně vydávám tak trošku sovětsky pro sebe do svých lekcí. A jsem velmi ráda, když to potom používají ostatní lektoři anebo, nebo rodiče doma. Je to víceméně takové jako motivační, protože děti jsou hodně vizuálně zaměřené. Tak je to vlastně něco, co je může víc namotivovat k tomu, aby chtěli cvičit. Vy máte v rámci té značky Lali Yoga i knížky. Jsou ty knížky, protože já se přiznám, že tu jsem nedržela v ruce, jsou ty knížky vlastně jakoby příběhové ve smyslu, že s tím můžu cvičit jogu, anebo jsou to jakoby příběhy o józe? Já jsem začala knížkou Lali cvičí jogu, kdy jsem potřebovala děti menší, předškolní děti naučit ty cviky pomocí básničky. Takže v Lali cvičí jogu jsou básničky, podle kterých se cvičí. Na YouTube kanálu Lali jogy máme ty jednotlivé cviky zacvičené, děti to tam cvičí a máme to i s písničkama, protože oni ty básničky jsou přespívané i do písniček. Takže není tam úplně, je tam nějaký příběh, je tam představení holčičky, která děti učí vlastně jogu, ale je to takový podprahový příběh, ale jsou to spíš básničky na cvičení. A pak máme knížku Jak se zdraví sluníčko, kde je vlastně básnička, která vznikla i písnička, která děti naučí jednoduchou formu pozdravu slunce. Mm-hmm. No tak já myslím, že tohle to může být i dobrou právě pomůckou nebo dobrou inspirací pro ty, pro nejenom rodiče, ale třeba nás poslouchají lektoři, terapeuti a někdo, kdo to využije, a my to určitě všechno dám do popisku a určitě to bude k dohledání, aby se k tomu posluchači jednoduše dostali. My se budeme blížit k konci. Mě by zajímalo, jestli máte nějakou oblíbenou vaši asánu. Je, tak těch je asi dost a liší se to i v rámci dne. Ale teď, co mě první napadlo, tak je kobra. Taková vlastně pozice, já mám ráda pozice, kdy ty děti mají dostatečnou oporu. To je pozice v leži na břiše. Je to vlastně, může to být i takové flow, můžu k tomu přidat i různé dechová cvičení, takže je to taková pozice, která je komplexní. A čím víc opor tam ty děti mají, tím vlastně já je méně nějak jako potřebu korigovat. Takže zrovna třeba tu kobru bych se teďka moc ráda zacvičila. Za chvilku vás propustím. Když už jsme si povídali i o Lalioze, což je teda váš vlastně druhý projekt, tak mě by zajímalo, jak vlastně přišel ten nápad vydávat věc pod značku Lalioga. A jestli chystáte něco nového, na co bychom se mohli těšit? Tak Lalioga vlastně vznikla před asociací. Lalioga vznikla, když jsem opustila pole korporátu a vrhla jsem se vlastně na nějakou volnou nohu a říkala jsem si, co budu dělat. A rozhodla jsem se pro dětskou jogu, nebo rozhodla, nějakým způsobem mě to dovedlo k dětské józe, tak protože jsem takový jako systematický člověk, který potřebuje, když něco dělám, nějakou metodiku nebo něco a i příběh, tak jsem si říkala, jak vůbec představit jogu dětem. A vymyslela jsem vlastně si holčičku Lali. A v roce 2010 jsem vydala první knížku Lali cvičí jogu, takže tak vlastně vznikla Lali yoga a pak jsem přidávala další a další produkty a novinek připravujeme poměrně hodně. Teďka domlouváme natáčení v jurtě jogových rozcviček, na to se moc těším, protože vím, že máme velký deficit v tom, že nemáme moc videí na online cvičení. A protože už se těším, až se budeme moct sejít osobně a nějak je to pořád v nedohlednu, takže i mě to přimělo k tomu, že natočíme nějaké online rozcvičky, děláme nové karty, teďka budeme vydávat jogovou abecedu úplně nově a to jsou cviky ve tvaru písmen.
což si myslím, že je taky pro mnoho dětí, pro předškoláku nebo děti, které se učí písmena, tak je to skvělý neučit se vlastně jenom tou formou vizuální, ale i to písmeno umět zacvičit tělem. A máme rozpracované karty na relaxace a s dechovými cvičeními. Takže to doufám, že letos ještě taky stihneme vydat. No tak to se budu moc těšit. Já vám moc krát děkuju za rozhovor a vlastně vůbec za to vaše dílo, protože myslím, že mnohým lidem je to inspirací a spoustu dětí díky tomu má možnost objevit spoustu svých nových, nejenom pohybových možností. Takže vám moc krát děkuju a přeju vám, ať si můžete jít rychle zacvičit tu kobru. Já moc děkuju a zdravím všechny ostatní, mějte se hezky. Chcete podcast podpořit? Doporučte nás k poslechu svým přátelům nebo nás sdílejte na sociálních sítích. Najdete nás na Facebooku i na Instagramu. A jestli posloucháte pravidelně, nastavte si odběr ve své oblíbené podcastové aplikaci. Tak naslyšenou příště. Podcast v pohybu. Díky, že posloucháte. Upozornit, že žádné informace z podcastu v pohybu nesmí být považovány za odborné lékařské nebo jiné zdravotní poradenství. Autoři se zprošťují odpovědnosti za případné zranění a jiné škody.